No, už děláš hlavu jak výborňák. To je docela dost rytmický, ne? Jo, zněl fajn. A byl rychlej, viď? Já myslím, že ne. A krapet utíká. Nezasek jsem ho tam. Tak ho zasekni. Netoč mě, vole. Ale už se do toho dostáváš. První byl pozdě, jinak by to přišlo celý skvělý. Jo? To tam potom pust jako kytary, bicí a ta basa, no. Co to udělá? A možná přechod z toho trda, pam pa pam pa da da da. Tam je slyšet ten rozdíl. Ty vešky se pak zaplní, víš? Mm-hmm. A ještě nějaký reverby trošku. Jde mě někam do kostela. Nemusíme úplně, ale trošku. Tak do kapličky. No, dobře. Thank you.
A, to je matoucí. Stejná jako ta první? Jo, jo. Tak ji dej normálně od první doby, dáme, pak ji tam nasadíme kam pod spavcí, jo? Když to budeš trefovat, tak to bude na hovno. Prstičky. Time is wheel turning fast, crossing all. So tam všechny slyšet ty hlasy?
Na školu, že to je všechno tvůj hlas možná. Kdyby to bylo barevnější, kdyby se to... Možná, že to pak i frekvenčně zkusím nějak. Tak Johnny zpívá a přítelkyně taky, takže... Že přítelkyně s Johnem zpívají. No, možná, že by ty věšky dali oni. A nějaký ty středy, taky ještě něco jiného. By to stálo za to. To by jako ještě rozkvetlo. Já myslím, že tam máš vlastně 8, takže 16krát vlastně tvůj hlas. To není to špatný, je to dobrý. Strach, vole, tam ten big beat, vole, jak to stejně nepomíchám, a tak, aby bylo slyšet všechno, rozumíš? Tady to je hlavně jako takový impresionistický, že jo, prostě barvy. Což, já tomu jako rozumím. A otázka, jestli některé barvy nebudou čuhat víc než ostatní, jo, aby co z toho zbyde vlastně. Jak jsi se sem dostal? Jak se ti to povedlo? Ty jsi mamlas. Jak se sem dostal? Ty jsi Mikeťuk, viď? Ty jsi otevřel nějak, viď? Začátek máš? Ona tam bude ještě. Víš? Zkus to pustit.
Já zkusím rovnou ten nahoru, jak to udělá kombinace, jo? The gravel is falling down. Adrenaline rising up. The creature's about to come. The gravel is falling down. Adrenaline rising up. The creature's about to come. Oj, oj, ba, jednou. Ale jinak hezký, jako hezký. No, tam je to háčko. Tak tam budu se bouchnout háčko, sorry. Ale ty hustý byly možná už taky přepíčený, zdálo se mi to nebo ne? Takový to, to. I když? Ten zní líp. No, to je nádhera. Těma ta písnička končí. Ne, tam je ještě kóda taková. Ty vole, ale dal jsem ti krásný akord. Já? Čum na to, dole, E, fis, B, což máš vlastně jako snížený E-mol, ale sus ještě dva. Jste se hledali, jste se našli, ty máš tam pak, já toto poslouchám celý týden, už když neumím noty, vole. Velkou sextu, ještě Ečko v oktávě a Fko k tomu, což je devítka zmenšená. Krásný. Nádhera. Very jazzy. Approved. Jak je šťastnej, ty vole. Jde to zavírat teda, jo? Jo, jo, bez toho prdu. Jo, to tam není, neboj. Celý, jo? Krásně jsi to naučila v průběhu toho, takže pojďme ještě jednou. Jo. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Raz, dva, tři. Lokni si ty Vincentky, pomůže ti to fakt. Jako je fakt, že ti už trošku... Už jako hapr- a zkus víc zatnout břicho, nebo mě to pomohlo. Já se snažím, kolik je večer. Naprosto pravdu máš. Je to hnus, viď? Já už jsem to pila. Tak ještě. Baci, bat, baci. Ba, tři, stop. Ba, tři.
co prostě zvládneš fakt pěkně. Taky ty dva vědobliky, mě to prostě přijde lepší, já nevím, no. Ale jak je to s tím tlesknutím, tak to stejně asi jo, je jo. Jedno. Tady to nevadí. Thank you.